Ježišmarja! Hymbajsníci. To jsou teda barbaři, ti tvůrci té hry, mi tady dávat takovéhle osminožce. Ježišmarja, proč je někdo vynalezl? Z jakého důvodu existují pavouci? Oni nemají, jako vadilo by někomu, bylo by problém, kdyby pavouci měli prostě přátelštější, je zjevení. Vážení přátelé, vítám vás opět u té hry, která si ze mě neustále dělá legraci, a to je Luigi's Mansion 3. Já jsem tady minule umřel, tady díky tomuhle koši, nicméně mě nenapadlo, co mě mohlo napadnout, a já se vsadím, že to bylo správně. Ano, tyhle ty kuličky totiž se úplně běžně dají vyřešit pomocí toho speciálního světla, a já se vsadím, že to bude ano správně to řešení. Takže tady tohle ráno platí, to jsem si jistý. Teďka to musím jenom přisát, že jo, takhle. Tak, teďka by bylo tedy fajn ty kuličky z něho vysnout. No vidíte, že to funguje, já jsem to věděl, to hned bylo jasné. No, a jaký to byl minule těžký boss teda. Ha, Luigi zvládl si to. Naším úkolem bude dostat se k té kočce, která vlastně unesla ten čudlík. Nicméně vzhledem k tomu, že jsem to nehrál už no, jako slušnou dobu, tak jsem zase zapomněl ty její mluvy a podobně. Ježišmarja, duchové, kde se tady vzali sakra v této hře, kde by ten člověk čekal. On normálně baterku, on si hraje na co, na mě? Jo, jako, hej, jaké poltrky, ty mě teďka neštve, protože já chci tady tyhle ty duchy sejmout. Výborně, jednoho bychom měli. Cvaknem si na dalšího. Výborně. Nikam nepůjdeš, nikam nepůjdeš. Zůstaneš tady se mnou a budeme si spolu hrát. Tedy, to znělo trošku jako trailer na film v síti. Dobrá, půjdeme teďka do výtahu. No, tady to už vyblikalo, dobrá tedy. Půjdeme teda do výtahu. X-nem to. A ona šla dolů, že? Ta naše poltrkity. To byla ta zahrada a ta zahrada mi nedělala zrovna velkou radost. Nicméně já si myslím, že tahle ta kočka, že to snad nebude na moc dlouho. No tak teďka asi budeme tady běhat do kolečka, no. Já se vám přiznám, já už bych toho Luigiho měl docela rád projet. Ta hra je sice super. Nicméně já jsem si toho nabral moc. Já jsem si nabral moc sérií, takže by bylo fajn, kdybych... Počkat, není tady třeba něco? Je takhle ne. Takhle taky ne. Jak to dělalo? To světlo takhle, ano. Dva čudlítka zároveň. Občas něco najdete. Aha. No tak ale je ve mně. A on mě bouchnul, to je ale. Je to nic, jako už to mám, nebo co? Kašlem na to. Tak, ano, to je ta zahrada, děsivé místo. Pavouci, ne, netopíři, aha, tak netopíři mě tolik neštvou. Na, to, na netopíry stačí bliknout a je to. Děkuji, žibutek. Nech mě vejt. Jako, ale, on prudí. Luigi, vyřeš to, prosím. Jo, on se bojí taky. No, díky bohu, tady mi trošku poumíral Luigi. Zase zpátky 64 životů. Luigi ho nepotřebujeme teďka. Luigi vrace, jak to dělá? To se takhle nedělá. Nevím, jak jsem to udělal, ale udělal jsem to. Ona samozřejmě vylezla po tom stromě, no je mi to úplně jasný. Tak, co to tady je, tady včely? Včely, je, duchovní včely. Ne, to nejsou včely, to jsou malé dušátka. Malé dušátka! To jsou mrtvé dětičky, nebo co to má znamenat, takovéhle dušátka, tyjo? To je depresivní trošku.
No takhle jsou zlí, no tak co mám dělat? Tady malé dušátka, ježi, Maria, ta hra je normálně depresivní. Tak doufám, že nezním moc ospalé, jsem totiž před chvílí vstával. Jo, takže ano, kočičí chlupy, stopy vedou tudy. Proč, když lezla po stromě, sakra, to jako sešla po téhleté větvi a pak se rozhodla, že půjde prostě tady nahoru. Pak se vrátila na tu větev zpátky, protože jiná možnost není. No, evidentně. To je jako vtipné, no, docela. Už tu má? Jo, už tu má tady ten list. Přitáhni si to s dovolením, Luigi. No to na druhou stranu, protože nevím proč. Aha, jo. Já jsem sebou žuchnul normálně na zem. Takhle to dělá Tarzan. Takhle. Hele, odraz kočky. Mně se žere ten gauč? Ne. Dobrá tedy. Už jsem se pozlekal. Nahoru. Nevysával jsem tady už všechno náhodou. Jo, tady je pro Guigiho místní možnost, jak tady nějak vejít. Počítám tedy. A tak nějak počítám, že počítám správně. Aha. Tam, že tam není voda. No ale tohle mu dělá problém, to je zajímavé. A dokáže projít normálně seriózně prostě tím. Jakoby, rozumíte mi, jo. Tam se propadnout a těma dřevěnýma mřížema s těma má problém. Co je? Aha, jo, počkej. To je listí, tady budu muset zase něco být, čím to nějak odhážu. Tak. Zlaté mincáky. No to ještě není úplně stále řešení pro mě, jako tohleto. Aha jo, dobrý, on to prostě jenom obejde. Hvězda! Vůbec nevím, čemu mi je, ale mám ji. Tak, já jdu dál. Guigi se. Rozguigi. Máme tady kočku? Já teďka nevím, jestli mám jít jako ještě výš teda, nebo... Já vážně nevím, jestli jdu správně, to je jako... Tady stopy kočky nevedou. Tady přišla kočka. Jo, počkat, a tady... Hele, co to je? Už jako nic není. Tady to vede, jako kdyby šla ze zhora dolů, takže to teď upřímně nevím, jestli to ta hra mě jenom trolí. Tady už jsem byl, ne? Dobrá, berem to tak, že kočka šla nahoru, jo? Máme na to takový trošku důkaz. Tak se tam půjdem podívat.
Já slyším pilu. Ale obraz. Obraz, dobraz. Výborně. Něco mi říká, že budu chtít tu pilu. A tady sekám trávu. Tak jsem rozřezal ten stůl, výborně. Já zničím tu postel. Živutek. Takže ho nerozřežu. Výborně. Já jsem rozřezal postel. Je tady někde něco? Pozor, co jsem to tady viděl? To je jenom... tohle. Ok, já se tam podívám, ale teda zase mě to nějak extra... Já chci tu kočku! Aha, žiž, to je hnusný, běžte pryč, dohaj s pavoukama. A už ho blikni. No, skvělé. Fakt mi nedělal radost teda pavoučisko. A tady se asi nedá ani dostat nahoru do toho. Tak já fakt nevím. Hej, počkej. Jo, když zmáčknu dvakrát, aha, dobrá. Jo, takhle, dobrá. Tam bude ta kočka, ne? A i ta voda ji vyděsí. Počkej. Ty melouny normálně... jsou nějak lítající, tyjo. Co to má znamenat? No, já jsem to totálně zmatlen, teda bych řekl pravdu. Najdi poltrgity, získej čudlík. Ok, tak počkej, tak já jdu... Stopy tady nějak nevedou, takže... My jsme tam viděli, že vedli nahoru. Takže půjdem teda ještě dolů. Kouknem se, jak to tam vypadá, protože já si myslím, že jsem asi něco přeskočil, nebo tak. On mi to 100% provede celým levelem, to je zase jako úplně jasné. Tak a tady jsou její stopy, které vedou ale nahoru, ale oni vedou jakoby, by šla ze zhora. Počkej, aha, moment. Jo, moment, pozor, ona skočila sem, nějako to tady oběhla. Tady skříň nějaká, počkej. Ale do té skříní. A to potřebujeme odbít asi dva. A nebo je to blbost a ono ji stačí normálně otevřít. Kočka, no, přesně jsem to říkal. Tak se otvírají ty kytky, takhle. Ona se ale zvětší, ne? Ona zase udělá ten její... tu její děsivost.
Teď. Děsivá kočka. Jo, je to tady. Kurňa, já jsem se lekl. Jo, a to se muselo nějak... Bude to dělat zase stejně? Jo, asi jo. Ne, pozdě. Teda brzo. OK. Ona musí dát ty drápy, jakoby nějak. Ona mě prostě ona mě sejmula. Dobrá, ještě jednou. No bije Luigiho. Krucifix. Je špatný, moc špatný. Já tak já vážně nevím jak, počkat, já jdu za Guigiho. Jo, funguje, funguje. Už je konec? Nebo mi ještě uteče někam? Já mi ocas. Já mi drhl ocas. O co, že teďka nahoru? A o co, že s tím ta voda bude mít něco společného? To je mi úplně jasné. Špatně. Jop, jde nahoru. Dobrá tedy. Ježišmarja. Himbajsníci. To jsou teda barbaři, ti tvůrci té hry, mi tady dávat takovéhle osminožce. Ježišmarja, proč je někdo vynalezl? Z jakého důvodu existují pavouci? Oni nemají, jako vadilo by někomu, bylo by problém, kdyby pavouci měli prostě přátelštější, zjevení. Počkej, Guigi, ty to vyřeš, pojď. Jo, Luigi, ty musíš zatáhnout za ten druhý, je mi to úplně jasný. Jo, takhle no. Hej, ale počkej, já vím jak na to, jen... Je tam. Bylo to trošku jako takové zvláštní, ale nakonec jsem to zvládl. Kočka musela vylézt někde tady, ne? Ne, tak to bude tam v té koupelně, to je jasné. Je tam! Ale počkej, tady ty melouny nebyly, co to je? No byly, ale bylo jich menších. Pustím tu vodu. To je naštve. Ona úplně vystřelí hrůzou, ne? Počkej, jak se dělá jo, tohle. No ten meloun, ho potřebuji odstranit, ono to totiž na ní nějak nejde, na tu kočku. Nebo... Co tenhle? Jop. Máte tu vodu.
se naštve. Hodně se naštve, dívejte. Vystřelí z kůže. Obrovská kočka. My prostě utopíme. Co to mám jako teďka dělat? Mám ji trefit melounem nebo co? Aha, mám si bliknout, když skáče. Aaaa, ten se lekl. Protože je to vždycky tak děsivé. Jo, zase úplně stejně, dobrá tady. Gujiku, prosím tě, zvládni to. On na ní posvítil, to je blbec. Teda já. Je, tak co je, co se stalo, že jí to vadí? Moment, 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 tohle mi nedává smysl. Tak, už tě musím mít, už to přece musí být konec. Ty jsi znechala na růst druhý ocas, jo? Nebo měla dva? Že zas nahoře? Kočka bez ocasu, to je hnus. No dobrá, tak tlačítko mám, ale tím pádem mi něco říká, že se s ní asi ještě potkáme. Yes! Luigi, prosím tě, proč ho dáváš pořád nad tu hlavu? Jseš magor? Já se omlouvám, že mluvím takhle drsně, ale jako... Už jako vážně, to prostě už není... To není úplně legrace už jako tady. Já chci jít dolů. Jo, pozor, to... Je něco jiného, to je nějaký bonus tady. Tak to už špatně asi. To musím do výtahu. Luigi! Hej, ale počkej, jdu nějak nahoru, ne? To jsem úplně nechtěl. Tak. Ty musíš tady zde. Prostě projdi, ty blázne. Tady zde. Aha, pila. Potká mě tady ještě něco? Já bych se vůbec nedivil. Tady něco svítí. A, já to kašlu. Výborně. Na absolutní Tarzan. Jdu dobře, jo, podle mapy jdu dobře. Já tady jen počítám, že mě ještě něco buffne, ale já myslím, že už snad asi ne. To bylo takové mezikolo, že jo. Metroidvania. Tak, a to by bylo pro toto video všechno. No Luigi, dívíš se? Teďka ti někdo vezme. Kočka tam bude zase, podívej na to. Podívej, ta kočka ti ho vezme znovu, ne? Ne, buď ti vezme ty ostatní. Vezmu ti tu B1. Dobrá, takže tohle by bylo pro toto video všechno. Já doufám, že vás video bavilo. Pokud ano, tak budu opravdu moc rád za každou podporu v podobě palce nahoru, odběru, pokud nemáte nějaké komentáře. Stejně tak, pokud byste mě chtěli kontaktovat, tak budu opravdu rád, když napíšete na Facebooku, na postavách, na Steamu, odkazy v popisu videa. A tak budeme rádi, když dorazíte třeba ve středu v 8 hodin na Epiku v Twitch, kde společně streamujeme nejrůznější počítačové hry. A já bych se s vámi rozloučil asi nějakou zílovou radou na závěr. Dnešní zílová rada bude znít, pokud najdete knoflík od výtahu, nedávejte ho nad hlavu, pravděpodobně vám ho někdo ukradne. Takže to by bylo pro toto video všechno, děkuji za sledování a nashledanou u dalšího videa.